Dobrý den, přátelé. Začíná nový týden, je 18. prosince a do Vánoc už zbývá jen sedm dnů a do konce roku pouho pouhých třináct. Doufejme, že i přes schon, který je pro tuto dobu typický, si najdete čas se zastavit a popřát vše nejlepší ke svátku, který v tento 352. den v roce mají miloslavové, už jen proto, že jméno Miloslav je jméno slovanského původu a vykládá se jako slavící milost či slavný milostí, anebo také slavný svojí dobrotou či laskavý. Jedná se o slovanskou podobu latinského jména Mansvet. Jinou podobou tohoto jména je Miloš a ženskou variantou tohoto jména je Miloslava. K původu slovanských jmén si dovolím přidat pár slov – Většina slovanských men se skládá ze dvou slov, z nichž jedno je obvykle spodstatnělé sloveso, jako těšit, klát, vítat, slavit, a druhé nějaké podstatné jméno či zájmeno, které naznačuje, co s ním ten dotyčný dělá. Například Vladislav slaví či oslavuje vládu, Vojtěch těší nebo utěšuje voj, čímž je myšleno bojový, no a takový boží prostě voj prostě boží voj. Některá jména jsou naopak jen s jedním základem, jako neklan, měšek či krok. Ženských jmen se zachovalo méně, ale i tam je najdeme podle stejného pravidla, třeba Drahomíru či Božetěchu. Ale zpět k Miloslavům. Miloslavů je u nás 42 262 a jedná se tudíž o 28. nejčastější jméno dle jméné statistiky a spolu s Miloslavy dnes také slaví své jmeniny Milodarové, Graciánové, Gracie a Graciana a také Zosimové. A pak tu máme významné dny. Takže dnes máme Den Československé poštovní známky. Pak tu máme Mezinárodní den migrantů, ale také se říká Mezinárodní den vystěhovalců. Jak to tak vypadá, tak u nás dnes probíhají velkolepé oslavy, protože těch migrantů je u nás už přes milion 10 všeho obyvatelstva této stále více zbídačované země. No a pak je tu nepochybně důležitý den, který si dobře zapamatujte Den arabštiny. Tím jsme se dostali k našemu malému historickému okénku. 18. prosince. 2018 před naším letopočtem, v bitvě u Trébie ve druhé Punské válce, porazili kartaginci pod vedením Hannibala římskou armádu, které velel Tiberius Sempronius Longus. 18. prosince 1118 armáda Alfonze I. dobila město Saragóza držené Maury v rámci rekongvisty po dlouhém obléhání král určil místo jako nové hlavní město Aragonie. 18. prosince v roce 1393 uherský král Zikmund Lucemburský, Jošt Moravský a Albrecht III. Habsburský spojují své síly proti českému a římsko-německému králi Václavovi. 18. prosince 1865 Třináctým dodatkem k ústavě bylo ve Spojených státech amerických zrušeno otroctví. A 18. prosince 1878 se narodil Josef Vysarionovič Stalin a toho netřeba představovat. 18. prosince roku 1880 nedávno vznikla ústřední matice Školská vydala prohlášení Čechům, Moravanům a Slezanům, v němž vyzvala ke sbírkám na rozvoj českojazyčného školství. A 18. prosince 1894 se narodil Josef Sousedík, byl to československý podnikatel, odbojář a vynálezce v oboru elektrických strojů. Celkem je jeho jméno uvedeno u více než 50 patentů z oblasti elektrotechniky a strojírenství, Některé z nich byly i patenty světovými. 18. prosince 1895 mechanik Václav Laurin a knihkupec Václav Klement zakládají cyklistickou dílnu Laurin a Klement, předchůdce automobilové značky Škoda. A 18. prosince v roce 1918 Československé vojsko obsadilo opavu, kterou Němci pokládali za správní středisko provincie Sudetenland. A ten týžden vyšly první československé poštovní známky takzvané Hračany. 18. prosince 1935 byl doktor Edvard Beneš zvolen druhým československým prezidentem. A 18. prosince 1998 byl dán do provozu v Brně husovický tunel. A v roce 2019, samozřejmě 18. prosince, ve francouzské Gvajáně na kosmodromu Kuru proběhl start nosné rakety Soyuz STA se čtyřmi satelity a orbitálním dalekohledem Cheops. A nakonec tu mám 18. prosince roku 2011. To zemřel Václav Havel, dramatik, esejista, kritik komunistického režimu, dizident, politik a první prezident Československé republiky. Tím skončilo malé historické okénko a měl bych pokračovat pranostikou, ale tu žádnou dnes jako minule nemám a tak už jen teplotní rekordy pro 18. prosinec. Ty teploty byly velice podobné těm, které jsem ve čtvrtek uváděl ku 14. prosinci. V roce 1788 bylo minus 20,4 stupně Celsia, zatímco v roce 1989 bylo plus 12,9 stupně Celsia. Tak to by bylo na úvod vše a monitor vyplouvá na svou necelou hodinu trvající strastiplnou cestu mediálním prostorem. Dnes začneme krátce ze vzhledu RU. Gazprom stanovil historický rekord v denních dodávkách plynu do Číny. Gazprom zvýšil dodávky plynu do Číny prostřednictvím plynovod síla Sibiře na historické maximum, informovala tisková služba holdingu. Jak uvedl Holding, 16. prosince požadavek čínské strany na dodávky ruského plynu prostřednictvím plynovodu síla Sibiře opět překročil denní smluvní závazky. Poznamenává se, že Gazprom dodal všechny požadované objemy a stanovil nový historický rekord denních dodávek plynu do Číny, uvádí TAS. Společnost dodala, že dodávky probíhají na základě dvoustranné dlouhodobé smlouvy o nákupu a prodeji plynu mezi Gazpromem a CNPC. V listopadu společnost Gazprom Holding stanovila nový rekord v dodávkách plynu do Číny prostřednictvím plynovodu Síla Sibiře. Dalším na řadě je první ruský Cargrat. Počítal a plakal. Americká mluvčí přiznala Rusku vítězství v sankční válce. Zahraniční společnosti, které opustily ruský trh, přišly od začátku speciální vojenské operace o více než 103 miliard dolarů. Takové údaje uvádí americký list New York Times. Více než 103 miliard dolarů ztratili západní společnosti, které se rozhodly opustit ruský trh od začátku speciální vojenské operace na Ukrajině. Statistiky zveřejnil americký list New York Times upřesněním, že uvedená částka představuje oficiálně potvrzené ztráty podnikatelů. V důsledku toho New York Times dospěl k závěru, že se ruskému prezidentovi Vladimíru Putinovi podařilo proměnit očekávaný neúspěch ve schéma vlastního obohacení. Obecně se to v jazyce ekonomie vysvětluje jednoduše. Ty niky, které uvolnili západní společnosti, prostě obsadili jiní hráči. Láska k démonizaci Ruska a osobně prezidenta Vladimíra Putina však nutí denník používat zvláštní terminologie. Analytici, připomíná publikace, Doufali, že odchod západních společností nakonec zadusí ruskou ekonomiku. Rusko však nechtělo zemřít, vyšel jiný plán. Bojkot západu se stal skutečným štěstím pro stát, domnívá se nyní New York Times. No a ještě jeden malý detail. Ve skutečnosti zůstalo jen několik západních společností. Většina z nich našla způsob, jak v Rusku dál pracovat, zachovat svůj kapitál a dokonce ho navýšit. Co tedy Rusko ztratilo? Ruský prezident Vladimir Putin již dříve potvrdil, že nás sankce skutečně zasáhly. A co víc, žádná jiná země na světě nikdy nečelila takovému objemu omezení. Zpočátku jsme přišli asi o 50 miliard dolarů, ale poté byly ztráty kompenzovány mimo jiné i nahrazením ztraceného dovozu našimi vlastními společnostmi. Ztráty tedy nebyly zanedbatelné. Uvalení sankcí ze strany Západu však donutilo Rusko zapnout mozek, jak se vyjádřil Vladimír Putin. Nejprve aktivně nahradilo dovoz, aby vyrobilo to, co nám bylo odebráno. Pak využili technologie k dobrému. Západní společnosti odešly kvůli tlaku svých vlád. Západní společnosti mají v Rusku obrovskou ziskovou marži a žádná z nich nechtěla a nechce odejít, zdůraznil ředitel odboru hospodářské spolupráce Domácího ministerstva zahraničních věcí Dmitrij Biričevský ve vysílání pořadu Cargrad. Mnohé korporace jsou pod tlakem svých vlád. Některé skončily se skládáním svých podniků v naší zemi, ale ve skutečnosti jich není tolik, zdůraznil první ruský tazatel. Podělil se o informaci, že hovořil se zástupcem vedení jedné z evropských asociací, která združuje firmy působící v Rusku. Tento člověk přiznal, že v prosinci 2021 jejich asociace zahrnovala 1050 organizací a v prosinci 2022 1051 organizací. Některé z nich odešly, ale přišlo mnoho nových. Nedávno ruský prezident Vladimir Putin řekl, že mnoho společností jen předstírá ukončení činnosti, ale ve skutečnosti ji jen předávají místnímu vedení tím, že zorganizují možnost odkupu. A to je vše. To znamená, že de facto pokračují v činnosti, zdůraznil diplomat. Dodal, že řada západních korporací založila v Rusku speciální firmy, aby je západní politici nemohli formálně napadnout. Tuto metodu používají proto, aby nepřišli o výhodnou niku na trhu. Protože kdo jednou odešel, bude se jen velmi těžko vracet. Vidíme, jak na náš trh začaly přicházet Číňané, Turci, zástupci Spojených arabských emirátů, firmy z různých zemí. Větší zastoupení mají i domácí organizace. Vidíme to v maloobchodě, v našich obchodních domech, v internetovém prodeji. Takže ano, sankce zasáhly. A zpočátku to nebylo snadné, ale donutilo nás to přeorganizovat logistické řetězce, změnit geografii vývozu a dovozu a zaměřit se na ty země, které nikdy nepostaví politiku nad ekonomiku, to schrnul Biričevský. Putin všechny přehrál. Mimochodem, nebyli to novinoví analytici, kdo jako první hovořil o vítězství Ruska v sankční válce. Velký v uvozovkách výkřik Jaroslavny. Promiňte mi tu ironii, pronesl Evgenij Čičvarkin, podnikatel žijící v Británii, který byl donedávna jedním ze sponzorů ruské opozice. Čičvarkin ostře kritizoval západní země za jejich neúspěšnou politiku boje proti Rusku. Podle něj Západ sám postavil nad celou zemí vysoký plot, kvůli němuž lidé nemohou opustit Rusko nebo si vybrat své finanční prostředky, ale zároveň přes tento plot přehazuje peníze za ropu a plyn. Všechny západní společnosti, které Rusko vzdorovitě opustili, otevřely cestu ruskému biznisu, který je nyní na vzestupu. Ukázalo se, že Rusko-Západ ve skutečnosti nepotřebuje, ale Západ ano. Západ se svými hloupými sankcemi udělal všechno proto, aby se v Rusku sama od sebe objevila myšlenka Čučche, tady je poznámka redakce, severokorejský koncept autonomie soběstačnosti. Všechno, co Putin řekl, je pravda. Ukazuje se, že všechny přehrál, říká Čičvarkin. Proč se ale nepropadly zisky ruských firm? Na začátku prosince přidal lžíci Tataráku k obecné radosti z ekonomické stability země ekonom Michal Chazin. Komentoval novou analytickou studii odborníků z Federální daňové služby, podle níž příjmy firm z Ruska za pololetí 23 klesly na jednou o polovinu. Na svém autorském Telegram kanálu se k této situaci vyjádřil a také vysvětlil, co s takovým poklesem příjmu souvisí. Podle Chazina lze vysvětlovat souvislost s některými rozhodnutími Ruské centrální banky. Vysvětlil, že ruské společnosti se s takovým problémem potýkají pouze kvůli politice měnových orgánů v země, které podněcují, komu jdou peníze. Samozřejmě se zhroutili, veškeré zisky šly do bank. Taková je politika měnových orgánů, vysvětlil Chazin. A teď je tu Kevin Barrett v překladu pro zvědavce. Proč liberální média podněcují ke genocídě? Pokud jste si nevšimli, liberální média a liberální establishment za nimi nenávidí pravicové extremisty. Od roku 2016, kdy byl tam zvolen na platformě kontroly hranic, nahradil pravicový extremismus jako nový strašák islámský terorismus. Nelíbí se vám povinné očkování a uzavírání COVID? Jste pravicový extremista a zasloužíte si cenzuru. Nelíbí se vám cenzura? Obhajujete pravicové extremisty, takže jim musíte být sami. Nelíbí se vám válka proti Rusku? Musíte být pravicový extremista jako Putin, který je novým Hitlerem, protože se mu nelíbí indoktrinace LGBT týkví a povinná operace změny pohlaví pro batolata. V minulosti vás protiválečné postoje, postoje na podporu svobody slova, občanských svobod a alternativní medicíny, řadili na levou stranu spektra. Nyní jsou to všechno znaky pravicového extremismu. Co je na tomto pravicovém extremismu tak strašného? V konečném důsledku jde o nacisty. Pokud jste pro svobodu projevu, dáváte prostor nacistům. Pokud podporujete dizidenty z COVID, musíte mít rádi toho jednoho chlápka s vytetovaným hákovým křížem na skromáždění, kde mluvil Robert Kennedy Jr. A pokud nepodporujete válku proti Rusku a odmítáte sklapnout podpatky a sík hajl pro Zelenského, musí to být proto, že jste stoupenci nového Hitlera, Vladimíra Putina. Logika je asi takováto. Pravicoví extremisté jsou nacisté. Nacisté, jak všichni víme, páchají genocidu. Pokud tedy extremistům dovolíme, aby podporovali kontrolu hranic, stavěli se proti válce s Ruskem, říkali své názory bez cenzury a místo maskování a píchání praktikovali alternativní medicínu, jedna věc povede k druhé a zanedlouho budou páchat genocidu. Dalo by se říci, že jde o novou teorii domina. Ještě šílenější je, že na zemi jsou ve skutečnosti jen dvě místa, kde pravicově extremističtí nacisté páchají genocidu. Izrael pod vedením vůdce Netanyahu a Ukrajina pod vedením vůdce Zelenského. Ale liberální média navzdory své zdánlivé nenávisti k pravicově extremistickým nacistům obě genocidy podporují. Zelenského snaha vyvraždit a vyhnat ruskojazyčné obyvatelstvo východní Ukrajiny a vyhladit kulturu všem, kteří zůstali, je učebnicovým případem genocidy a přímým pokračovatelem Hitlerova projektu Lebensraum s jeho plánovaným vyvražděním a vyhnáním milionů slovanů. A v ještě krvavější pokus o vyvraždění a vyhnání palestinců je řádově horší, pravděpodobně horší než cokoliv, co kdy udělal Hitler. Jak Zelenského Ukrajina, tak Netanyahu v Izrael jsou fanatické pravicové ultranacionalistické režimy postavené na vyzdvihování nadřazené rasy, v jednom případě Ukrajinců židů, v druhém jen obyčejných židů a genocidní demonizaci Untermenschen ruskojazyčných křesťanů na Ukrajině, palestinců v Palestině. Tyto dva režimy jsou apoteózou všeho, co pro tolerantní, antiracističtí a pro multikulturní liberálové vyznávají jako nenávist. A přesto je liberální establishment miluje a dokonce jich jménem vede nepřetržitou pro genocidní propagandu. Co si ti liberálové mohou myslet? kosmopolitní říše. Když odloupneme okleštěnou slupku čím dál tím víc ošoupaného liberalismu, zjistíme, že tzv. liberální establishment vůbec není příliš liberální. Jeho skutečné kořeny tkví v trockismu a iluminismu, nikoli v klasickém osvíceném liberalismu a jeho konečným cílem je totalitní globální diktatura. To je alespoň argument nové knihy Petra Majese kosmopolitní impérium. Maes o tom vypráví tak, že od doby, kdy osvícenství explodovalo ve francouzskou revoluci, se neokonzervativní síly v podstatě rozdělily na dva tábory. Do prvního tábora reformistů patří klasičtí liberálové, demokratičtí socialisté, umírnění libertariáni a další, kteří usilují o postupné a pokojné změny. Druhý tábor tvoří nihilisté, tedy ti, kdo usilují o čistý rozchod se současným řádem prostřednictvím kreativní destrukce, aby na jeho troskách mohli vybudovat globální diktaturu. Maer sleduje tuto skupinu od iluminátů Adama Weishaupta přes marxistický komunismus až k neotrockistům, které považuje za skutečnou hybnou sílu dnešního pseudoliberálního establishmentu. Majers se nebojí zmínit ani slona v porcelánu. Židovské spojení s nihilistickým táborem. Jestliže židé tradičně opovrhovali gojskými společnostmi, které je hostily a příležitostně se snažili tyto společnosti podkopat. Zdá se přirozené, že se někteří z nich účastnili moderních hnutí, která se snažila zničit tradiční společnosti ve službách utopické vize, ne nepodobné té která dlouho inspirovala mnohé příchutě židovského mesiářského milenarismu, nebo je dokonce vedly. Tato utopická vize představuje mesiáše, který si podmaní svět a podrobí gojské obyvatelstvo židům, čím se svět stane rájem pro židy, z nichž každý bude vlastně 2800 gojských otroků. Zdánlivě sekulární nihilističtí radikálové od Weishaupta přes Lenina a Trockého až po H.G. a George Soroše vedli nepoměrně více sekulárně židovská hnutí, jejíž cílem bylo zničit tradiční náboženství a kultury, aby vytvořili světový stát, tedy technokratickou globální diktaturu, ovládanou privilegovanou elitou. Tento projekt jednoho světa, nikoli klasický liberalismus, se zdá být hnací silou dnešního establishmentu. A právě proto liberální establishment podporuje genocidní ibernacionalisty na Ukrajině a v okupované Palestině. Ukrajinští nacisté, financovaní židovskými oligarchy, jsou vyzbrojeni proti obrodě Ruska s jeho vlastenectvím, pravoslavným náboženstvím a rodinnými hodnotami zatímco zionacisté jsou vyzbrojeni proti tradiční islámské civilizaci. Falešně liberální establishment propaguje tyto genocidy a krvavé lázně nikoli proto, že by jeho nejvyšší hodnotou byla svoboda a důstojnost jednotlivce, jak by to chtěl klasický liberalismus, ale proto, že jeho liberální bromy jsou jen kouzovou clonou pro projekt totalitního ovládnutí světa, Jinými slovy, jejich motivací není svoboda dvouletých dětí nechat si změnit pohlaví. Místo toho falešní liberálové vedou válku proti tradiční rodině, která je základem organického tradičního společenského života, protože stojí v cestě jejich totalitnímu světovému státu. Stejně tak nenávidí Putina ne proto, že neschvaluje duhové vlajky, ale proto, že mobilizuje Rusko, aby se jako suverénní křesťansko-muslimský národ postavil hrozící globální diktatuře. Majersovo schéma pomáhá vysvětlit, proč tolik ateistických židů přešlo od trockistů k neokonzervativcům. Max Pak napsal – Možná ještě významnějším faktorem při vzniku neokonzervatismu byl vznik nezávislého izraelského státu. Zatímco mnozí židoští marxisté sionistický stát horlivě podporovali, intelektuálně důslednější levice se postavila proti sionismu s odůvodněním, že všechny nacionalismy, včetně židovského, jsou nepřáteli globální proletářské revoluce židovští levičáci, kteří kdysi obhajovali internacionalismus pro nežidovské národy, se pak museli vyrovnat z důsledky této ideologie pro své vlastní nacionalistické cítění. Potřebovali tedy ideologii, která by jim umožnila mít svůj koláč, odpor proti gojskému nacionalismu a zároveň ho sníst podporou Izraele a právě takový světonázor našli v neokonzervatismu. Neokonzervativci zdědili trockého projekt zničení národů a náboženství a rodin, na nich jsou založeny v naději, že se z trosek vynoří utopie. Tím, že se vydávají za liberály, jako v případě Kaganovi zastřené výzvy k Trumpovi zavraždění pod záminkou, že Trump ohrožuje liberální demokracii, se neokonzervativcům podařilo přetvořit to, co se vydává za liberalismus, k obrazu svému. Není divu, že dnešní liberalismus je totalitní a genocidní. Již několikrát jsem měl tady v monitoru toho, kdo píše pod značkou Challenger pro Defense. Tak dnes si jej dáme znovu. Já chci svoji doživotní rentu. Když jsem sledoval soudruha Kupka, prezidenta ČLK České lékařské komory, která vznáší svými ústy údajné požadavky lékařů na doživotní rentu, pomyslel jsem si, že je to asi nějaký skrytý agent soudruha Válka, toho času ministra zdravotnictví a snaží se podle hesla čím hůře tím lépe posrat všem lékařům život ještě víc. Ale pak jsem se zamyslel a vlastně proč ne? Dejť nechci nic mimořádného. Celý život poctivě pracuji a každý, kdo takto činí a platí si důchodové pojištění, má nárok na svoji doživotní rentu. Jmenuje se Starobní důchod. Nebo si soudruh Kechlibar, který si po vzoru ostatních na lékaře také rád plivne, aby ukázal, jak je on sám mravný, myslí, že on snad nárok nemá. Je ovšem otázka, na čem bude nárok na doživotní rentu založen. Myslím, že srovnání s hasiči, vojáky nebo fízly, který provedl soudruh Kubek, je hrubě nepřípadný. Nepsem ještě nezaznamenal z doktoru nikoho, kdo by chtěl odejít ze zdravotnictví předčasně. Naopak zaznamenáváme pravý opak, tedy lidi, kteří ve zdravotnictví výrazně přesluhují. Navíc nevím, jestli to soudruh Kubek ví, ale hlavně vojáci a fízlové si nemohou moc vybírat, kde budou bydlet a ve kterém městě budou sloužit Spousta z nich musí na poměrně dlouhou dobu z regionu do Prahy, čili přejít na nějaký režim služebního poměru, jak navrhuje soudruh Kubek, no to bych teda kurva nechtěl. Umístěnky už to byly a pokud to soudruh Kubek neví, pro doktory ty svině intelektuálský je mnohem výhodnější, aby jejich nástup na místo dle potřebné lokace byl motivován tržně a nikoli umístěnkou, protože s tou se pojí. Co halík? No povinnost nastoupit. V takovém případě je plat jaký halík? No nižší halík, kurva nižší halík, myslete politicky. Proto se taky nedivím, že tomu oslovi hned přitakal jak soudruh válek, tak soudruh Fiala, protože takový služební poměr spojený s výsluhami by byl pro lékařskou komunitu zničující, za to pro politické ksindly by to bylo blahodárné. Za takových výsluh by totiž výraz svobodné lékařské povolání získal teprve ten pravý šmak. Jiná věc je, jak počítat dobu pojištění k starobnímu důchodu. Toho času se počítá čas za odpracované dny a já myslím se legitimní se tázat, proč by doba pojištění neměla být vypočítána nikoli z odpracovaných dnů, ale z odpracovaných hodin. Nikoli pouze pro doktory ty svině intelektuálsky, ale pro všechny. Nárok na důchod vzniká dosažením důchodového věku, který je 65 let, a dosažením doby pojištění, která se počítá jako souhrn odpracovaných dnů. Myslím, že by se měly zrušit veškeré tzv. náhradní doby, kromě té, která je zde rozhodnutím státu, to je základní vojenské služby, a pak všem tu dobu přepočítat zpětně dle odpracovaných hodin. Zaměstnavatel musí docházkové listy a vše další z pracovně právní agendy archivovat 40 let. Přitom normou by bylo 8 hodin denně, 40 hodin týdně, a klidně, ať se doba pojištění protáhne na 40 let. A pak všem hezky přepočítat důchod a ti, kdo nedosáhnou dobu pojištění, důchod hezky vzít nebo zkrouhnout. To by bylo, že předpokládám, že hlavně mezi těmi neomarxistickými dobytky, kteří si v klidu celý život na ouřadě šušní svůj půl úvazek, nebo mezi různými feministickými soudružkami, co si děti berou jako své sociální rukojmí. Mají přece možnost taxikařit a brát si práci v noci a ta se jim započítá. Jak se kdysi vyjádřil jeden nejmenovaný bývalý premiér na adresu doktorů, když můžou tak si kařit doktoři a makat v noci, můžou tak si kařit a makat v noci všichni. A aby se někdo necítil špatně, pak navrhují alternativu. Opt out z důchodového systému. Prostě se rozhodnete, že důchod od státních ksindlů nechcete a tak ať vám soudruzi vyplatí vaše peníze, které jste do systému vložili. A aby se stát znevýhodnil tím, že tiskne peníze, hezky vám ty peníze vyplatí ve zlatě. To se vezme každý rok, který jste do systému přispívali a množství, které jste zaplatili, se přepočítá na zlato podle průměrné ceny London Fix za daný rok plus 5%. Koukněte se na svoji důchodovou aplikaci, kde máte veškeré podklady. Pro pořádek počítejte 28% sazbu důchodového pojištění do roku 2012 a 26% sazbu po tomto roku. Já si stojím v tom systému dobře. Do současné doby mám virtuálně naspořeno 247 OZ, tedy trojských uncí zlata. Během dalších 12 let, než mi bude 65, je výhled dalších 132 uncí. Celkem si tedy za důchodové pojištění, které strčím do stánu skurvenýmu smradovi zloději a mafiánovi Fialovi, přijdu na 379 trojských uncí zlata. To je při ceně 1930 amerických dolarů za OZ a 22,50 korun za dolar, Bych si přišel na 16 500 tisíc korun. Pokud bych je uložil na relativně bezpečné akciové fondy S&P 500 s průměrným výnosem 9,5 ročně, průměr za léta 1983 až dnešek, pak bych si přišel na 1 570 000 korun důchodu ročně. To je z cirka 130 000 korun měsíčně a to nekonečně dlouhou dobu. Při opatrném hospodaření by z toho byl rodinný fond, ze kterého by se hradil důchod nejen můj a mé přítelkyně, ale i mých dětí a dětem jejich dětí, aniž bych od skurveného fialisima chtěl být jedinou korunu. Co mi nabízí státní pokladna? Důchod 30 tisíc měsíčně podle důchodové aplikace. No kvůli všem těm přes časům ho stejně nebudu brát dlouho, takže sprostá a závistivá neomarxistická chamrať může být klidná. Takže kontrolní otázka, soudruzi. Kolik let se dá financovat důchod ve výši 30 tisíc korun z investičního vkladu 16,5 mega s výnosem 9,5% per am? Odpověď zní nekonečně dlouhou dobu, a ještě vám na účtu přibude ročně 27 trojských uncí zlata. Takže jsou doktoři ty kurvy intelektuálské nenažaní. No záleží na definici nenažanosti. Já myslím, že nenažaný je ten, kdo žádá něco, na co si nevydělal. A to lékaři. Quo derat demonstrandum nejsou. Souhlasíte soudruhu ke chlibare? a po Challengerovi přichází sám pan domácí Defense. Liptardí lobotomie Většina našich čtenářů si asi myslí, že ti skvělí lidé, kterým se říká liberálové, jsou kokoti. Já se jich zastanu. Liberálové si za posledních pět let museli opakovaně udělat lobotomii své pomocí a úplně změnit své myšlení. To se nemohlo obejít bez následků. Nejdříve levicoví intelektuálové vyhajpovali hon na nacisty. Oficiálně se to jmenovalo boj s pravicovým extremismem. Jako aby se neopakovaly koncentráky a plynové komory. Evidentně to zabralo, protože od té doby nebyl na našem území postaven ani jeden koncentrák a ani jedna plynová komora. Naprosto skvělá a užitečná liptardí agenda na které se napakovalo mnoho jednotlivců a která položila základy dnešní prosperity politických neziskovek. Používání symbolů Třetí říše bylo samozřejmě naprosto netolerovatelné. Ovšem až do doby, než s nimi ukrajinští bratři nezačali zdobit svoje, pardon, naše zbraně. Naopak obchodní známku denacifikace si přisvojil soudruh Putin, ruský prezidentčík. A vztah k antisemitismu se také dočkal určité redefinice, jak uvidíme dále. Každopádně nastal zkrát kritická chyba, systém musí být restartován. Tady probíhal hon na nás, držitele zbraní, za účelem obrany života a majetku. Co si to ti lidé dovolují? Oni se chtějí bránit sami? Nedůvěřují naší skvělé policii, že ochrání? To je jako by řekli, že nedůvěřují státu, taková troufalost. A před kým se chtějí bránit? Lidé jsou přece sluníčkoví, problémové menšiny jsou integrované a že by někoho napadl syrský lékař nebo inženýr, když se po 12 hodinách v práci znavený vrací do své vily, absurdní. Musíme jim ty zbraně sebrat, protože zbraně jsou špatné a ano, zbraně berou životy. Víc zbraní, víc násilí skoncujeme s násilím a bude ráj. Média se plnila příhodami, jak některé nezbedné dítko sebralo nezodpovědnému rodiči pistoli a odneslo ji do školy a potom honem honem je třeba něco udělat, než to bude jako v té Americe, kde po sobě střílejí za bílého hodne z pušek. Útočných pušek, bzz, bzz alarm, systém, alt ze dne na den hodili liptardi proti zbraněvou agendu za hlavu a začali se skládat na zbraně pro Ukrajinu. Ruční zbraně, menší i větší, raketomet plný lásky, tanky a teď chtějí koupit vrtulník. Víc zbraní, víc míru, opět totální zkrat. Byly COVID Games. To byla vůbec liptardí Musíme vyhlásit lockdown. V Německu mají lockdown, v Číně mají lockdown, v Prdeli mají lockdown a my chceme taky lockdown. A roušky. Buď solidární, buď ohleduplný, nos hadr na ústech. A nikam nechoď, uvězni se své pomocí. Zachraň životy babiček a dědečků, co by se nakazili, dostali tam ten těžký průběh a umřeli. Bzz, cvak a změna scénáře. Máme tu důchodovou reformu, pardon, důchodovou krádež. Dědeček a babička už nejsou v popředí zájmu. Kdo nepracuje, ať nejí. Žádná valorizace podle inflace. Znásilníme proces schvalování zákonů, přiohneme institut krajní nouze a babičku a dědečka vezmeme u huby, ať chcípnou, protože musíme konzolidovat finance, abychom měli na stíhačky. Cyklostupátko a cyklostezky. A zase zkrat. Elektromobil, liptajní sakrální objekt, tedy hned po jízdním kole. Elektromobily jsou samozřejmě správně. Elektromobilitě nesmí nic stát v cestě, jakékoliv argumenty jsou nepotřebné a diskuze nežádoucí. Kdo chce něco říci, a to něco není nadšený souhlas, ten je zpátečník, dezolát, populista ruský agent a pární stroje se taky přestali vyrábět vyspělý evropský průmysl a polostátní automobilky ovládané směrnicí ESG nám vyrobí perfektní a levné elektromobily, které nás bezemisně provezou na pozici světového lídra zelené transformace. Grr, grr cvak, cvak, soukolí se zadrhlo. Soukolí v hlavě, ne v elektromobilu. Nastala komplikace, elektromobily vyrábí ten zlý mask, který propaguje svobodu projevu na své sociální platformě, a svoboda projevu je čiré zlo. Lze vůbec přijmout elektromobilní dobro od tak zlého člověka? Co horšího, elektromobily z daleké Číny se dají vyrábět levněji a lépe než elektromobily evropské, které se během několika málo let staly synonymem nepovedeného a předraženého šuntu. Čínské elektromobily je proto třeba nějak omezit, například zatížit slem nebo zakázat jejich dovoz čínské automobilky rozhodně nebudou financovat politické neziskovky jako to dělají ty evropské a záchranu planety my nechceme zalevno Doufejme, že tato opatření pomohou alespoň do doby, než bude uzákoněno manželství stejnopohlavních párů a škoda auto skrze něj konečně najde cestu k prosperitě, kterou jí přinesou teplé inženýrky a teplí inženýři, kteří se konečně ožení i omuží a radostně vyvinou elektromobil, který bude použitelný i v zimě. Ruská armáda je druhá nejlepší na světě. Tato věta byla ještě donedávna poukázkou na skutečně velkou a obtížně vypratelnou kádrovou skvrnu. Zejména pokud jste nepropadli válečnému hujerismu a jste toho názoru, že není tak docela vaše věc, když si to rozdávají putinský se zeleninem a máte tendenci vidět věci objektivně. Ruská armáda jsou přece totální loseři. Fakt, Psali to na Foru 24. Jezdí auty z druhé světové, tanky mají z 50. let, nemají náboje a kradou ledničky. Putinova noční můra se naplňuje, válka vstoupila do nové fáze. Putinova armáda brzy skolabuje pod tlakem ukrajinských jednotek, protože ty mají perfektní výzboj ze západu, třeba vynikající francouzské stíhače tanků, které ale mohou stíhat tanky pechající před nimi pouze po dálnici a lepší silnici první třídy. Ruská armáda skolabuje možná ještě dřív, než umře Putin, což bude brzo. Nyní však za zhora uvedenou větu kádrové problémy nehrozí, protože ji vyskyl prezident Zelenský a s tím, co řekne Zelenský, s tím se nepolemizuje. Je třeba opět resetovat a překalibrovat čelní laloky. Islám je pro Liptardy odvětí zdroj lásky a míru, jsou zde od počátku nějaké malé problémy. Milujeme LGBTQ plus a milujeme muslimy, ale muslimové nemilují LGBTQ. Plus. Dělají duhovým lidem nehezké věci, jako třeba je schazují se svázanýma rukama z výškových budov, což nevypadá na nějaký promyšlený program k prohloubení diverzity. Dále si myslím, že nasazovat ženám na hlavu něco jako černý pytel s průzorem nebude úplně genderově vyvážené a taky mi něco říká, že počet žen manažerek v muslimy ovládaném biznesu je hluboko pod stanovenými kvó kvótami Nenechme tyto drobné rozpory skalit užitečné partnerství mezi Liptárdy a muslimy, protože společné zájmy převažují zejména zájem na destrukci tradiční západní civilizace a jejich hodnot. No ale co teď? Přátelé muslimové zabíjejí v Izraeli děti na nějakém hudebním festivalu. Mohli to klidně být mladí levičáci stejně jako naši piráti a nejspíš taky byli. Kdyby je zabíjeli pravicoví extremisté, třeba nějaký armádní šílenec s útočnou puškou, to by byl přímo nukleární shitstorm v médiích. Zakázat pušky, zakázat armádu, zakázat extremisty. Ale tohle jsou naši přátelé muslimové z gazy, které jsme si léta vykrmovali humanitárními programy. Co teď budeme dělat? Přece je nemůžeme jen tak odsoudit. Asi uděláme to, co vždycky rozpojíme si levou a pravou hemisféru a přidáme se na tu správnou stranu jedno jaká je. Nejvíc mě v této souvislosti zaujala věta, že genocida židů už není jen špatná, ale závisí na kontextu. Škoda, že se toho nedožil Hermann Göring, ten to viděl podobně. Být v dnešní době libertární retard – je výzva a každodenní utepení. Nikdy nevíte, co se stane zítra a popře to všechno, co platilo včera. Dobrá zpráva je, že liptardům lze pomoci, špatná však, že to musí udělat jen oni sami. Musí přestat poslouchat, co jim kdo řekne, a začít myslet sami. No ale oni už nemají čím. Tak nic. A protože se blížíme k samému závěru dnešního monitoru, tak tu mám dva poslední komentáře. Autorem toho prvního je Štěpán Cháp a toho druhého Jindřich Kulhavý. A v Senátu se hlasovalo proti lidem. Senát České republiky zase selhal v roli protistojného palce té naší hry na demokracii schválil vládní a sociální hrádky s bankami. Trestat se totiž nově začnou ti lidé, kteří budou chtít předčasně splatit svou hypotéku. V Senátu se sice sešla u řečnického pultíku parta těch, kterým se něco takového nelíbí, ale vše marno. Vládní situační komedie Robina Hůda na ruby, který chudým bere a bohatým dává, je Senátem potvrzená. Teď už v zavedení do praxe překáží jen podpis generálského prezidenta. A ten slouží věrně, poslušně a rád. Komukoliv, kdo jej zrovna pase. Já pouze řeknu to, že jsem pro zachování současného stavu. Mám za to a podle mého mínění, že současný stav přispívá k soutěži mezi bankami. Ostatně už to zde bylo zmíněno. A prospívá klientům, prospívá občanům. Já si ještě vzpomínám, a to také bylo zmíněno, když byly stanoveny podmínky ohledně mobilních tarifů, kdy lidé nemohli přecházet mezi jednotlivými mobilními operátory a vedlo to k tomu, že byly vysoké ceny mobilních tarifů. A dnes v České republice máme nejvyšší ceny mobilních tarifů v EU. Já myslím, že je to docela analogie. Pravil senátor Hilšer na jednání senátu. A má pravdu. Vytvoříme si tady podhoubí pro kartelové chování bank. A tak nás brzy čeká jediné. Když si občan bude stěžovat, minister jej pošle pro hypotéku do Polska. Však přesně to nám v roce 2017 u předržených a očividně kartelových cen mobilních dat poradil náměstech pro telekomunikace ministerstva průmyslu a obchodu Lubomír Bokštefl v pořadu České televize otázky Václava Moravce. A tak se a legendární věta chcete služby jako v Polsku, odjeďte do Polska, může do omezení opakovat a opakovat. Do Polska pro mobilní data, pro potraviny, prolevné hypotéky. Kdy přijde rada, ať už do toho Polska všichni otáhneme na pořád, pamatují si děsivé procesy, když se člověk chtěl odpoutat od mobilního operátora, Pokuty, sankce, vztek, skoro až vyhrožování. To bylo velmi, velmi nepříjemné. Nevypověditelnost smlouvy vedla často k dluhům. Nemluvě pak o cenách, které jsou jako prošejky. V roce 2016 Česká národní banka napařila komerční bance a Unikredit pokuty v řádu několika milionů. A to právě za pokutování klientů za předčasné splacení hypotéky. Bylo to v pořádku. Stát má být na straně občana a chránit ho proti nenažanosti korporátu. Své si k tomu v Senátu řekla senátorka Hanna Kordová Marvanová, ta za této situace namísto toho, aby tedy banky respektovaly to stanovisko České národní banky, vycházející ze zákona z roku 2016, neúčtovaly ty vysoké poplatky za předčasně splacené hypotéky, dojde k tomu, že si banky vylobují, že se změní zákon, který se zpřísní pro občany a zlepší pro banky. Divím se tomu, spíš bych čekala, že bude vláda na banky naštvaná, protože například očekávala desítky miliard ze zavedení tzv. windfall tax. A banky si našly cesty, jak ušetřit, jak státu dodali mnohem nižší než očekávané částky. A má pravdu. Minulý rok minister Stanjura šermoval před kamerami a sliboval přes 100 miliard z windfall tax. Kolik to nakonec bylo? Jen od bank očekával 33 miliard, dostal nižší jednotky. Takový obrácený princip už zase, kdy nedávno premiér Fiala sliboval nižší jednotky procent zdražení un energií a budou to podle vyjádření erů desítky procent. Popletená vláda moc popletená vláda. Banky si z vlády očividně udělali dobrý den, své zisky optimalizovali tak, až to vypadalo, že by jim stát měl platit kompenzace za jejich misionářskou a tak prodělečnou činnost. Vláda přesto popadla příležitost za pačesy a dala bankám odměnu v možnosti trestat lidi za jejich finanční zodpovědnost a snahu se zbavit hypotéčních pout. Je to takové upatlaně škaredé, je to maličkost. Zase tolik lidí kvůli úrokům nekorzuje u hypotéky mezi bankami a nehledají ten nejmenší možný. A i kdyby, základní otázka vždycky bude znít, jak změna v zákoně pomůže lidem, společnosti. Odpověď u Stanírovi očividné služby bankám je prostá nijak. Ba naopak, ubere jim na možnostech manévrovat. Proč tedy Stanura takový zákon prosazuje? Protože slouží bankám, jako psík, gaučový. To je tedy státník, to je následování hodná osobnost. Komickým je pak argument, že se nyní poplatky rozdávají mezi všechny klienty banky, tedy i ty, kteří nekorzují. U předpokládaného zisku? U zisku, který je výhledový? V budoucnosti? A máme snad pocit, že díky Stanujově kopané za banky klesnou ceny hypoték? No nic. Rada z vlastní zkušenosti, která může někdy zafungovat. Koupili jsme dům, starší dům, na takzvanou osobní hypotéku, to je hypotéka kde se sepíše smlouva mezi prodávajícím a kupujícím a hodnota nemovitosti se splácí přímo prodávajícímu, tedy bez jakékoliv spoluúčasti a hladového štánu banky. Ale je to jen takové okrajové zkrášlení obchodu s nemovitostmi, protože majitel chce svou nemovitost většinou prodat co nejrychleji a za celý obnos, protože ho z druhé strany pálí jiné problémy, které musí poplatit. Ale někdy to funguje. Mně se to povedlo. Žádné úroky navíc jsem neplatil, ani pokuty za předčasné splacení. Když je systém nespravedlivý a příliš chamtivý, je třeba ho začít obcházet. Nic jiného nezbývá. Úcta k seniorům je prioritou zdravé společnosti. Vztah mladé generace ke starším lidem se mění. Nechceme tvrdit, že dnešní důchodci či lidé k této metě se blížící nebyli v době svého mládí vždy plně vstřícní k pokynům znějícím z úst starších, ale úlohou životem již prověřených bylo vždy ty mladé upozorňovat či varovat tak, aby se předcházel zbytečným chybám. Už v dávných civilizacích existovaly rady starších, náčelníci bývali voleni především z těch, kteří už měli mnohé za sebou, ale i v případě, že šlo o dědičné funkce, vždy se kolem panujících juniorů pohybovali protřelí politici a válečníci schopní ovlivňovat mladickou nerozvážnost. Jde o historickou zkušenost praktikovanou tisíce let a posunující lidstvo vpřed. Stáří má výhodu, kterou je absence neuváženosti, překotnosti a krátkozakosti, myšleno v rozhodování. Přidejme v paměti uložené vše prožité mnohem více starostí, také různých zranění, způsobených pocitem vlastní neomylnosti z dob, kdy počet odžitých roků nebyl nijak závratný. Bez existence získané moudrosti by se lidstvo dávno utopilo ve vlastní naivitě a natvrdlosti podpořené zmateností a manipulovatelností s mládím. Ostatně i nyní jsme svědky toho, jak se liberálové snaží ovlivňovat výchovu mladé generace ve školách popíráním historie, sliby o krásné a pro nás zkušené nereálné budoucnosti. A daří se jim to. Stačí sledovat vývoj myšlení studentů, toužících po zlu na nich páchaném v podobě Direktivní Evropské unie, Green Dealu obhajovaném naprosto uměle vytvořenými výmysly. Mladým v podstatě ke spokojenosti stačí rebélie, v němž jediném se shodují se svými předky. Být proti čemukoliv, co představují rodiče a prarodiče, má svůj historický základ. Ovšem u zdravé generace přejde období vzdoru v té, kdy se již dospělosti váží toho, co pro ně jejich starší příbuzní dokázali udělat. Idiotismus dnešní doby však výše uvedené popírá. Jestliže ještě poměrně nedávno mladá generace dospívala dříve, což se projevovalo zakládáním rodiny, jejím zabezpečením a výchovou svých dětí v relativně mladém věku, dnes je bezdětných 35. a starších převaha. A když se tito přestárlí pubescenti dostanou k moci či do médií, vzniká katastrofa stačí poslouchat Adamovou Pekarovou, Richterovou Černochovou a absence mateřství či potřeby vnímat budoucnost i jako cestu, po které půjdou jejich děti, je zjevná. Militantní Pipiny, neuvědomující si, že válka je likvidátorem mladých životů synů a dcer, nám právě nyní určují, to, kudy se máme ubírat. Ani mezi muži tomu není často jinak. Volná výchova směřovaná na toleranci desítek pohlaví a zaměřená proti tradicím, logice a úctě přinesla ovoce a tato ztracená generace se jejich ústy hlásí o slovo a moc. Kdy si nemyslitelná neskušenost najednou nikomu nevadí, spíše vyhovuje. Bývalo zvykem, že ministři, poslanci, vedoucí pracovníci dosáhli svých pozic ve věku, kdy jim zkušenost umožňovala vést stát a kolektivy. Bohužel nyní je to vše převrácené a i proto jsme svědky obrovských a logiku popírajících změn. Vynecháme-li politiku, která se stala místem, kam skutečně inteligentní lidé bez nekalých postranních úmyslů ani nejdou, dalším centem proti seniorských nálad jsou média. Často mladí a nezralí redaktoři a moderátoři ignorují či neznají historii, a při konfrontaci se ukazuje nedostatečná úroveň vzdělání. Na sociálních sítích mají prostor i naprostí diletanti, kteří by dříve nebyli schopni psát ani pro školní noviny. Nicméně internet jim dává možnost své plky zveřejňovat a stát se mezi vrstevníky hlásnou troubou. Pro ty starší jsou už pouze tím troubou. Neznalost i doby poměrně nedávné, která současnou společnost katapultovala směrem ke Green Dealu, je zarážející. Dnešní maturanti neví nic o Československu, druhé světové válce, rok 1968 vnímají velmi mlhavě a zkresleně, když už vůbec, takzvaná sametová revoluce jim nic neříká a o Havlovi vědí jen, že asi existoval, aniž by je zajímalo, co byl skutečně za člověka, Pravda, v názoru na něj se neschodnou ani jeho vrstevníci. Ale setřít nenávistnými slovy seniory, to jim jde. Přestože ve své lenosti hledat fakta ani netuší, jak jejich rodiče a prarodiče kdysi žili, a tvrdí, aniž by to věděli, že to bylo šílené. Vážená mládeži, už rodiče vašich dědů a babiček dřeli mnohem více než vy. Váš táta byl hned po škole na vojně. Umí tak aspoň držet zbraň v ruce a ví, k čemu se používá, na rozdíl od počítačových her v realitě. Protože ho ve škole či na učňáku něco naučili, byl schopen tvořit hodnoty. Nedřepěl celý den u mobilů a počítačů, žádné nebyly. Když měl volno, chodil často sportovat, Poté probrat důležité aspekty společenského vývoje místo diskuze na sociální síti do restauračního zařízení. A protože se tehdy nelétalo na dovolené do zemí, které jsou sice exotické, ale často byly také za námi zaostalé, sednuli do svých aut bez klimatizací, ABS, navigací, díky tomu uměli všichni číst v mapách, což se vás netýká, a cestovali po Československu a po historických památkách kulturních akcích spojených s tradicemi a vaše mámy byly často mnohem více sexy než dnešní holky a navíc uměly postarat o své děti, dobře vařili už v mladém věku, dokázali zašít díru na ponožce i na gatích a prali v pračkách, ve kterých byste vyhledali spíše automat na latech. Život, který si připravujete vy, tedy bez aut, letadel, bez hotovosti či bez vzájemné pouliční komunikace, přilepení k asfaltu, monitorům mobilů či tabletů, je vzdálený tomu skutečnému mnohem více než tušíte. A pokud si myslíte, že tolerance úchylů hlásících se k nějakému z mnoho prý uznávaných pohlaví pomůže k zachování zdravé populace, že tetování je projevem vkusu a inteligence či snad jedinečnosti, že CO2 je vynálezem klimatoignorantů jezdících v autech s krásným zvukem a vynikajícími schopnosti, jde jen o další ukázku toho, jak jste se nechali zmanipulovat a zneužít, přičem jste přišli o mnoho krásného, co život sám umí poskytnout. Otevřete oči, zkuste změnit svůj přístup k životu, vraťte se o pár desetiletí zpět, poznáte, že žít se dá naplno mnohem intenzívněji a ani vaše rebélie nenahradí skutečnost, jak dokázali žít ti, které nyní tak haníte. Bez nich byste totiž všechny výdobytky pro vás tak moderní doby neměli. Zkuste opětovně najít krásu života a svobodu, kterou pomáháte svou naivitou omezovat. Zeptejte se prarodičů, jaké to bylo kdysi a co bývalo prioritou. Mimochodem, na komunisty jsme kdysi nadávali skoro všichni. A ti starší, co ne, vám nyní vládnou. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi do zítřka ovšem dáli buch a cenzor loučí Ivan Votava. Naschledanou.